Dnes se podíváme na příběh, kdy matka holduje radši alkoholu, než aby hlídala svoji dceru. Případ, který se vyřešil až za 30 let. Vlastně ani se tak nevyřešil, protože ten borec čeká na rozsudek ještě teď. Já jsem Abe a vítejte u tohohle videa. Pokud jste to noví, budu rád, když se podíváte na moje video a zvážíte odběr mého kanálu, a vás, co sem chodíte častěji a pravidelně, vás znova hezky vítám. Děkuji, že se díváte na moje videa. A nyní jdeme se podívat na tenhle příběh. Melissa Trimbley se narodila 1. ledna 1977. A když jí byl jeden měsíc, rodiče ji dali k adopci, k Janet a Robertovi. Melissa vyrůstala v nedalekém městě Salem v New Hampshire. Byla energické dítě, milovala módu, zpěv a odmala vášní věčetla. Melisa měla ve škole hodně kamarádů a často chodila do Boys and Girls klubu. Když jí bylo devět, tak se její adoptivní rodiče rozvedli a otec se od té doby k ní vůbec neangažoval. O něco později začala její matka chodit s jiným mužem, ale ten s nimi nežil. 11. září 1988, když jí bylo 11 let, vzala matka Melisu do Lorenz. Často trávili čas v místním baru a Janet brala Melisu sebou, protože ji neměla kde nechat. Chápete to? Takže matka se táhá po barech s malou 11 letou dcerou. OK, matka roku, jak bys smet. Obvykle nechávala Melisu hrát si venku, protože ji nudilo s nimi sedět. Tak ještě aby ne, když je 11 let, tak ona nemá jako potřebu vysedávat po nějakých pajzlech. Chápete to? Napište mi, co si o tom myslíte. Schválně mi to napište. Janet vždy říkala, ať nechodí daleko tak Melisa trávila čas v okolních ulicích. Jelikož máma chodila do baru často, Melisa se zpřátelila s místními dětmi a hrála si s nimi. Ten den trávila většinou času Melisa venku a občas se u matky i zastavila. A při jedné z těchto návštěv taký barman udělal popcorn. Melisa mu řekla, že se pro něj brzy vrátí a odešla. Ale do baru už se nikdy nevrátila. Kolem 16. hodiny večer začala mít její matka obavy protože Melisa byla dlouho pryč. Vyšla ven a zkontrolovala auto, ale Melisa nikde nebyla. Hledali několik hodin a kolem deváté večer Janet zavolala policii. Chápete to? Ona si až za půl dne si všimne, že jí chybí děcko. Co to je? Policisté se samozřejmě hned zapojili do pátrání, ale taky nenašli žádné stopy. Samozřejmě už byla tma a to pátrání stížilo, takže policajti hledali Melisu dlouho do noci. Zvažovali i útěk, ale matka tvrdila, že se Melisa bála tmy a samoty. Další den byla Melisa stále nezvěstná a pátrání pokračovalo. To trvalo až do tří odpoledne, kdy policii zavolal železničář. Pár set metrů od baru bylo staré kolejiště. Kolejště bylo dost velké, až osm kolejí v nejširší části. I když se některé dlouho nepoužívaly. Bylo tam hodně prázdných vagónů a mezi dvěma z nich dělník zahlédl cosi zvláštního. Když přišel blíž, zjistil, že je to lidské tělo. A hned zavolal policajty. Detektivové dorazili na místo a rychle identifikovali tělo jako malou Melisu. Kromě toho, že byla od včera pohřešovaná, našli u těla i kabelku s její kartičkou z Boys and Girls klubu. Ležela na používaných kolejích a jedna část jejího těla byla oddělena. A sice noha. Detektivové se domnívali, že to způsobil projíždějící vlak, protože trať byla stále v provozu. Nicméně okamžitě spochybovali, že by to byla příčina nežití. hlavní detektiv si totiž všiml několika detailů, které této teorii odporovaly. Melisina kabelka s kartičkou byla nalezena skoro 20 metrů od těla. To se zdálo divné, protože vlaková nehoda by těžko mohla odhodit kabelku tak daleko. Detektiv si také všiml velkého množství stop a kapek lidské červené tekutiny poblíž kabelky. Toho vedlo k podezření, že Melisa byla napadená tam a její tělo přesunuto na koleje. Útočník možná doufal, že to bude vypadat jako nehoda s vlakem. Dalším faktorem naznačující zločin bylo samotné místo, Staré nádraží s prázdnými vagóny bylo známé jako útočiště bezdomovců a uživatelů návykových látek. Detektivové zvažovali možnost, že někdo z nich mohl Melisu napadnout. Její tělo poslali na pitvu, zatímco policie začala hledat stopy. Jelikož na místě nálezu nebyly důkazy, zaměřili se na hledání svědků pro časovou osu událostí. Policie našla ženu, bydlící nedaleko toho baru, kde se setkávala ta jejich jakoby matka z mého pohledu, tam s tím šamstrem. Řekla, že se s Melisou zná pár měsíců, protože se skamarádila s jejími dětma a často k ním chodila. Ten den Melisa přišla pozvat její děti ven, ale žena jí řekla, že mají zaracha. Tak Melisa odešla sama. Vyšetřovatelé brzy našli dalšího svědka, který poskytl první důležitou stopu Viděl prý dívku podobnou Melise u dodávky na křižovatce u kolejiště, jak mluví s řidičem. Svědek popsal muže jako velkého, zanedbaného, kolem 30 let, s tmavými vlasy a plnovou sem. Dodávka byla hnědá, stará a rezavá. Policie zvažovala, že by tento muž mohl mít spojitost s tímhle brutálním činem a začala pátrat po podobných vozidlech. Mezitím soudní lékaři dokončili pitevní zprávu a potvrdili, že vlak nebyl příčinou nežití. Melisino tělo mělo četné modřiny a tři rány, které způsobily nežití. Nebyly nalezeny známky S napadení ani jiné biologické stopy na těle či oblečení. Experti určili, že rány byly způsobeny levou rukou, což naznačovalo, že pachatel byl nejspíš levák. Případ byl překvalifikován na úmyslné cení a detektivové se zaměřili na hledání vraha. Měli však stále jen jednu stopu. Popis dodávky spatřené poblíž Melisy krátce před jejím zmizením. Policie se soustředila na hledání podobných vozidel v oblasti, ale narážela na slepé uličky. I kdyby našli správnou dodávku, spojit majitele s tímto činem by bylo bez přiznání téměř nemožné. Policie se také snažila najít nové svědky. Vyslechli stovky místních obyvatel, ale bez výsledků. Detektivové hledali dodávku a stopy několik měsíců, ale případ nakonec vychladl. Melisin případ měl velkou mediální pozornost a lidé začali vinit její matku, no tak ještě aby ne. Byli pobouřeni, že Janet nechala svou 11-letou dceru toulat se samotnou, zvlášť u nebezpečného nádraží. Ještě víc se že Melisa byla hodiny venku, zatímco matka pila v baru. To je úplně šílený o něco. V novinách se šířily zvěsti o tom, že má problémy s alkoholem po rozvodu a potíže s rodičovstvím. Lidi taky začali vinit sociálku, že Melisi nepomohla a nezasáhla. Janet odmítala mluvit s novináři a odpovídat na jejich otázky. Sociálka řekla, že o té situaci věděli, ale ještě jí nechtěli odebrat jakoby tu melisu z péče. Od té doby se v případu vlastně nic nového nestalo. Policie případ znovu prošetřovala a hledala podezřelé, ale bez výsledků. Až v roce 2012, po tom hrůzném činu, se objevil první podezřelý Tommy Lynn Sell. Přiznal se k 22 spáchaným činům, kdy někoho připravil o život a vyšetřovatelé zjistili, že detaily jeho zločinu se zhodovali s tím, co se stalo Melisy. Tommy se i podobal řidiči dodávky, viděnému s dívkou a často spal v prázdných vagónech při cestách po státech. Detektivové vyšetřovali jeho možnou účast, ale nakonec usoudili, že pravděpodobně není za to zodpovědný. Nenašli totiž žádný důkaz, že by Tommy byl v té době poblíž Lorenz, což bylo to město, kde bylo to nádražíčko starý. Místo toho zjistili, že byl nejspíš v jiném státě. Případ teda utichl a zůstal nevyřešený několik let. Až do roku 2013, kdy detektivové nečekaně získali novou stopu. Zatkli muže z Lorenz v jiném případu a při vyslechu náhle tvrdil, že zná detaily o brutálním činu na Melisi. Muž řekl, že v roce 1988, když mu bylo 13, se živil krádežemi aut. To je dobrý job na 13 let. Trávil hodně času na ulici hledáním vhodných aut a v den, kdy se to Melise stalo, viděl dívku, co se jí podobala. Seděla na schodech toho samého baru a vedle ní byl chlap jménem Mike. Tvědek Majka znal, ale rodina ho varovala, ať se od něj drží dál kvůli jeho pochybné pověsti. Už se nám to začíná trochu zamotávat. Kluk prošel kolem nich a asi za 10 minut, když se vracel, viděl holku odcházet s Majkem z baru. Pak se k ním přidal další chlápek, kterého svědek neznal, a všichni tři šli spolu dál. Policie se ho ptala, proč 25 let mlčel. Řekl, že tehdy nechtěl mít nic společného s policajtama. Když se ale dozvěděl o tom, co se Melise stalo, a došlo mu, že ji možná viděl, ptal se bráchy, co dělat. Ten mu řekl, ať drží hubu. Detektivové ale hned našli v tom příběhu vážný rozpor. Podle světka viděl dívku na schodech baru, když už byla tma, ale Melisa byla nahlášena jako pohřešovaná kolem čtvrté hodiny, kdy bylo ještě docela světlo. Vzhledem k tomu, že všichni v baru věděli o jejím zmizení a její matka ji hledala již hodiny, detektivové považovali za velmi nepravděpodobné, že by Melisa mohla být přímo před barem, aniž by si ji nikdo nevšiml. Policie zvažovala, že svědek buď viděl jinou dívku, nebo byla jeho výpověď nepřesná, možná i lhal. I přesto ale vyšetřený Majka kvůli možnému zapojení, ale bez úspěchu. Svědku v příběh však znovu ožil zájem o starý případ a v roce 2014 byl znovu otevřen. Tehdy už byla DNA analýza běžná a policie doufala, že experti najdou nové stopy při přeskoumání. Proskoumali Melisino oblečení a další věci, ale nenašli žádnou cizí DNA. Mezi důkazy však bylo ještě něco vzorky spod melisiných nechtů pro případ, že by útočníka poškrábala. Odborníci tyto vzorky analyzovali a našli stopy cizí kůže, které hned poslali do laboratoře. Objevil se nový problém. Získali DNA profil neznámého muže, ale byl jen částečný. Nestačilo to na zhodu v databázi, ale vyšetřovatelé se nechtěli vzdávat. Později kontaktovali firmu specializovanou na genetickou genealogii, a firma vzorek analyzovala a začala hledat možné zhody v dostupných databázích. Byl to náročný úkol, protože měli jen částečný profil, což znemožňovalo jistou identifikaci. Přesto pečlivou práci našli možného zdáleného příbuzného majitele vzorku v databázi. To je přivedlo ke konkrétní rodině s příjmením McClandon. Detektivové začali vyšetřovat členy této rodiny a hledali možného pachatele. Proces trval roky kvůli chybějícímu úplnému DNA profilu pro jisté prokázání viny. Zkoumali, kdo mohl být na místě činu v roce 1988 a aby odpovídal věkem a dalšími kritérii. Nakonec se zaměřili na dva bratry. První z nich, Marvin. Tak Marvin žil v Alabamě, ale vyšetřovatelé zjistili, že koncem 80. let bydlel jen 20 minut od toho místa a dělal tesaře. Při zkoumání Marvinovy minulosti odhalili, že často navštěvoval kostel jen pár set metrů od baru, kde Melisu naposledy viděli. Marvin taky asi 30 let dělal vězenského dozorce s přestávkama a jedna z těch přestávek byla v roce 1988. Zajímavá zjištění tím ale nekončila. Policie zjistila, že Marvin v té době vlastnil starou hnědou dodávku, kterou používal k práci. I přesto neměl Marvin trestní záznam, jen spoustu pokut za jízdu bez pásu. Byl dvakrát ženatý, ale obě manželky ho opustily. Z prvního manželství měl dva syny, ale v jejich životech se moc taky neangažoval. A nakonec to nejlepší, Marvin byl levák, na rozdíl od všech blízkých mužských příbuzných. Během vyšetřování tohoto podezřelého Melissina Matka opustila tento svět ve věku 70 let. Dlouho bojovala s těžkou nemocí a nikdy nezjistila, kdo její dceru skutečně. Víte co? Po prověření Marvina a jeho příbuzných detektivové usoudili, že je nejpravděpodobnějším pachatelem. V roce 2021 jeli do Alabamy, aby ho vyslechli a řekl jim o tom, co dělal v tým roce. Marvin samozřejmě tvrdil, že s tím nemá absolutně nic společného. Když mu ale řekli o vzorku DNA, Marvin naznačil, že vrahem by mohl být jeho bratr. Téhož roku Marvin dobrovolně poskytl vzorek DNA, ale úplná zhoda nebyla nalezena. Částečný profil z nechtu Melis jen naznačil, že Marvin je buď blízký příbuzný vraha, nebo sám vrah. Vyšetřovatelé však věděli, že žádný z jeho příbuzných to nespáchal, takže Marvin zůstal hlavním podezřelým. Chápali také, že bez úplné zhody DNA by bylo obžalobou velmi těžké dosáhnout odsouzení. Přesto strávili další rok hledáním jakýkoliv dodatečných stop. Detektivové prověřili i Majka, muže, kterého údajně 13-letý chlapec viděl s dívkou podobnou Melise na schodech baru. Po získání jeho DNA vzorku experti zjistili, že se nezhoduje s kožními částicemi pod obětí, oběti, což ho vyloučilo jako podezřelého. Marvina několikrát navštívili, kladli mu různé otázky a v dubnu 2022 se konečně rozhodli ho zatknout. Navzdory svému trvalému tvrzení o nevině, Marvin údajně během začení pronesl podezřelou poznámku. Řekl jednomu z policistů, aspoň jsem si užil 20 let důchodu. Marvin, kterému bylo tehdy 74 let, byl podán do vazby, kde čekal na soud. Soudce ho musel umístit pod stálou ochranu, protože ostatní vězni se rychle dozvěděli o jeho obviněních a o tom, že pracoval jako vězeňský dozorce. Což pro něho asi nebyl moc dobrý pobyt. Bez přesvědčivých důkazů se obžaloba spoléhala na proces eliminace. Pod nechty obětí byla totiž nalezena DNA někoho z Marvinovy rodiny, ale nikdo z jeho blízkých příbuzných neměl příležitost zločin spáchat. U vzdálených příbuzných by byla zhoda DNA méně zřejmá a odborníci by snadno viděli rozdíl. Poukázali také na to, že v roce 1988 Marvin často chodil do kostela ve stejné ulici, jako byl ten bar. A měl podobnou dodávku a odpovídal popisu světka, který viděl dívku u jeho auta. Soudní proces začal v prosinci 2022. Marvinův právník se hned zaměřil na chybějící úplný DNA profil pachatele, a tvrdil, že bez něj nelze potvrdit vinu jeho klienta. Obhajoba pak povolala dva znalce. Jedna byla forenzní specialistka, která uvedla, že z fotek místa činu nemůže potvrdit, že vrah byl levák. Druhý byl genetický expert, který tvrdil, že částečná hoda DNA s jednou rodinou nevylučuje možnost, že patří vzdáleným příbuzným. Protože každý může mít stovky či tisíce takových zhod. Marvin odmítl svědčit na svou obhajobu a koncem prosince porota začala přemýšlet. Trvalo jim skoro týden a 27. prosince oznámili, že nedosáhli jednomyslného rozhodnutí. Někteří poroci cítili, že bez úplného DNA profilu nemohou Marvina odsoudit, což vedlo k anulování procesu. V začátkem roku 2024 prokuratura oznámila plány na nový proces který má začít 30. září 2024. Do té doby zůstane Marvin ve vězení. Vzhledem k jeho 76 letům a mnoha zdravotním problémům je možné, že se konce nového procesu nedožije. Pokud ho soud znovu neodsoudí, Marvin může být propuštěn a Melisin případ zůstane nevyřešen. Dámy a pánové, bohužel se mě nepodařilo dohledat, jak to dopadlo, nikde není žádná čerstvá informace. Pokud byste vy věděli, co se stalo, jak to s ním dopadlo, tak to napište do komentářů a napište mi, co si o tom myslíte. Matka absolutně zanedbala výchovu své dcery, protože byla alkoholička, a typek to udělal nebo ne? Já myslím, že jo. Těžko říct. Bez pořádných důkazů moc toho nevymyslíme. Děkuji, že jste se dívali na tohle video a těším se u dalšího. Naschledanou.